Součástí výbavy modelu Kadžar může být systém Easy Park Assist. Tato funkce se aktivuje prostřednictvím tlačítka na středové konzole. Rozsvítí se varovná kontrolka vestavěná ve spínači a objeví se multifunkční obrazovka. V nabídce vyberte požadovaný typ parkování. Kolmé, podélné nebo úhlopříčné. Poté manévr potvrďte. Zapněte směrová světla na požadované straně. Pokud rychlost vozidla nepřesáhne přibližně 30 km za hodinu, ultrazvukové snímače systému zjistí, zda jsou k dispozici parkovací místa. Pokud systém zjistí místo pro parkování, zobrazí se na multifunkční obrazovce a bude označeno písmenem P, dokud se neobjeví hlášení stop. Doprovázet je bude zvukový signál. Odpovědnost za manévr poté převezme vozidlo a řidič vůbec nemusí použít volant. Řidič nicméně musí zařadit rychlostní stupeň, ovládat plyn a brzdy a postupovat podle pokynů, které se zobrazují na multifunkční obrazovce. Řidiči rovněž pomáhá klasický parkovací asistent. Když je manévr dokončen, varovná kontrolka P z přístrojové desky zmizí, zazní zvukový signál a zobrazí se hlášení manévr ukončen. Chcete-li z parkovacího místa odjet? Znovu funkci aktivujte, vyberte příslušný typ parkování. Potom zapněte směrová světla na požadované straně a potvrďte manévr. Zahřejte rychlostní stupeň, ovládejte brzdy a plyn a postupujte podle pokynů, které se zobrazují na multifunkční obrazovce a odjeďte z parkovacího místa.